Před 15 lety vrchol slávy s monstrózním koncertem na pražském Strahově. 2 roky poté ale tvrdý rozkol v médiích prezentovaný jako absolutní nenávist. I v případě bratrů Nedvědů ale platilo, že čas je nejlepší lékař. A tak Jan s Františkem znovu společně brázdí republiku a těší posluchače nejznámějšími evergreeny. My nic jiného nehrajeme než průřez a nějaký moje novější, ale to je tak minimum, protože my musíme odehrát všechny hity, proto ty lidi přišli, že? Jan Nedvěd, jeden z nejvýznamnějších českých folkových a tramských písničkářů, má dlouhodobý vztah ke Slovácku. Spoustu dnů strávil na chalupě v Bohuslavicích nebo u cimbálu s kyjovským kamarádem Jurou Petrů. Tentokrát se ale oba kolegové i spolupracovníci nesetkali. Oni náhodou, ten je v práci a já jsem celou dobu, co jsem měl, tak jsme jeli sem od někud z Vyškova, takže vůbec. Přestože Honza Nedvěd v roce 2008 vydal kritiky hodně strhané album s názvem Lidové písničky, má k tomuto žánru stále obrovský vztah a mrzí ho, že je v médiích většinou opomíjený. To je jediný písničky v této zemi, které jsou naše lidové. To, co se stalo s hudbou u nás z hlediska popu nebo tý, to je tak něco odporného, jako kdyby všichni ty redaktoři zapomněli na cokoliv. A já si myslím, že ty redaktoři to dělají za peníze, že mi je to jedno. A že by si vzpomněli, že existuje nějaký Pavlica a Jura a Joška, kdyby tak až po Joška Černý, ani náhodou. Hraju si svoje, no, ale já jim to nemám za zlý, asi jaký hraju svoje. Usmířené bratrské duo opět prokázalo, že stále má čím oslnit diváky, přestože starší Jan letos září oslaví 65. narozeniny a mladšího Františka čeká stejné jubileum příštím roce.